skončila demonstrace, já jsem se vracela zase zpátky natáčet ještě, tak jsem slyšela na ulici, že říká nějaký pán český svým dětem nebo svýmu synkovi, že to byli lidi, co si nechtí dát nechat vakcínu a ty davy, protože tady opravdu udělali pozdvižení a vysvětloval mu to a tak jsem hned pána odchytla a byl tak hodný, že mi poskytl interview, takže a samozřejmě úplně opačné, než to, co říkali ty davy, což je skvělé, protože máme druhý názor. Rozhodně pro vakcíny jsme, já si myslím, že když porovnám lidi, kteří na covid umřeli, v porovnání s tím, kolik umřelo případně na vakcínu, tak si myslím, že ty statistiky jsou celkem jasný. A co je větší risk? Já si myslím, že to je umřít na koronavirus, než na vakcínu, takže... A vy už máte svoji vakcínu? Já teďka jsem měl druhou před dvouma dnama, takže já už jsem plně očkovaný a vůbec nevidím žádný důvody, proč ne to. No. Já věřím spíš faktům, než nějakým klamným statistikám, tak ne statistikám, řečem, tak. A proti žádný vlastně, jako neměl jste žádný nějaký negativní reakce, nebo jak tak to jako asi každá jiná vakcína po injekci bolí rameno třeba v tomhletom případě, ale když vidím, když umírají moji kolegové, kterým je 32, bez toho aniž by byli nějak jako vážně nemocní, tak si myslím, jako, že to za to stojí, no. A vy jste tady teďko v centru, vy jste normálně šli na nákupy dneska asi jenom, nebo? No, my jsme šli samozřejmě na nákupy, jsme si řekli, že teda nečekali jsme, že tady něco takového bude, ale tak potřebovali jsme něco koupit a pro děti boty, tak to je, to už musíte někam vyrazit, to nejde jenom dělat všechno online. Když srovnáte situaci tady a v Česku, kde vám přijde, že myslíte, že tady se to povedlo líp třeba s tím proočkováním, než v Česku, nebo je to dnes teď stejný, nebo jak to vidíte celkově? Já si myslím, že to je těžko říct, ale zase na druhou stranu domnívám se, že když vezmu tu rychlost, kterou tady naočkovali vlastně tu populaci, tak si myslím, že to možná byl lepší přístup. Ta otevřenost, uzavřenost té země, to je jako další věc, díky tomu vlastně tady ta druhá varianta. Ale říkám, jako myslím si, že teďka na těch číslech je to vidět. Máte přírůstky, které byly víceméně loni, ale ty počty mrtvých, které jsou za den, se vůbec nedávají srovnávat s tím, co bylo loni, když je tady ta varianta, která je údajně rychlejší. Myslíte si, že to je trošku asi i tím létem, ne? Nebo když v Indii je taky léto? V Indii bylo 40 stupňů, že jo, březen, duben, květen, takže já si myslím, že to nehraje zase takovou roli. Myslím si, že se prokázalo v minulosti na očkování například, že spousta nemocí, která tady dřív byla a zabíjela lidi, tak po očkování ty nemoci v podstatě vymizely, tak jako co, jaký lepší argument pro to mít, než jako fakta, že jo. Ještě jsem se chtěla zeptat, teď je taková kauza, nevím, jestli to sledujete s ministrem zdravotnictví, taková veselá, tak... Tady nebo v Česku? Velmi dobrá otázka. Řekněme, chvíli budeme mluvit tady. Ano. Ono, ministr zdravotnictví, jakékoliv zemi být teďko, v těle časech je výhra. No. Teď vlastně ukázalo se, že má Milenku, která jeho poradkyně, objímá si s ní teďko. Včera to vyšlo v novinách. Zaznamenal jste to, nebo? Něco jsem zaznamenal, ale spíš jenom nadpis článku, jako nějak jsem to neřešil. Jako samozřejmě si myslím, že ministři, vláda a vůbec veřejní činitelé by měli příkladem. Na druhou stranu, jestli je to v podstatě říkáte milenka partnerka, tak zase jako to mají dodržovat, jako to je jak kdybych v podstatě s manželkou dodržoval social distance, že jo, takže... No ona to byla jeho poradkyně v kanceláři, kterou se jako najal jako poradkyně na koronavirus, takže... A tak pokud mají spolu nějaký intimní poměr, tak je to něco jiného, že jo, pokud jsou to jako vyloženě kolegové pracovníci a jenom třeba, já nevím, při přání k narozeninám se takhle jako dá nějaký jeden kys, tak si myslím, že to mají docela smůlu, že je přitom chytili, no.
No, paparazzi jsou všude. Já jsem se ptala, protože vlastně lidi tam taky, jedna z věcí, kterou protestovali, bylo, že jako on něco říká, že se má dělat, pak to nedodrže. Ale on se nechal jako jeden z prvních očkovat hned, jak na něj přišla řada, že mu bylo 42, takže tak jo. Já si myslím, že to je zase třeba to, když jste očkovaný, tak zase si můžete dovolit víc, jste víc chránění, tak třeba jako, že v podstatě za to očkování by lidi měli být nějakým způsobem odměnění, jo? Že a, vy, a vy vlastně přesto, ale že jste očkovaný, promiňte, že jsem vám do toho skočila, tak vlastně máte roušku teďko, jak vlastně... Ale dovnitř do obchodu, takže to není, jako myslím si, že na tom není nic špatného dodržovat ty pravidla, i když je člověk očkovaný, tak od toho ty pravidla jsou, tak proč bych je měl obcházet. Jo, to je prostě totiž častý sport, kdy vlastně se říká, a teďko tedy očkovaní nebudou a ty zase... Já si myslím, že v podstatě tak lidi by neměli být omezovaní tak jako tak, jestli jsou očkovaní nebo nejsou. Na druhou stranu mělo by se nějak bránit tomu rozšiřování. Jestli je tam ta věc, jak tomu bránit očkování, fajn, očkování dobrý. Ti, co se nechtějí očkovat, tak zase by měla být nějaká jiná alternativa k tomu, aby vlastně se bránilo tomu rozšiřování ty nemoci. To znamená, já si myslím, když nejste očkovaný, tak půjdete do karantény, jste očkovaný, tak prostě je nějakým způsobem, jsem četl, že už se prokázalo, že to šíření té nemoci, pokud je člověk očkovaný, je mnohem nižší. Takže ve své podstatě, pokud je někdo očkovaný, tak je mnohem menší riziko, že by přenášel tu nemoc. Tak a ještě poslední otázka. Bojíte se delta varianty tady v Británii teď? Docela se bojím. Právě proto jsem se nechal dřív naočkovat, protože už po 5 týdnech, protože říkám, jako spousta kolegů, který mám jako v Indii, tak teďka mi před 3 týdnama zemřel v podstatě kolega, který je v rámci toho našeho širšího týmu, bylo mu 32, zdraví a ve čtvrtek mu nebylo dobře, v pátek si vzal sick leave a v neděli umřel, no. A spoustu takhle kolegů, 30, 40 mám, kteří prostě umřeli a jako samozřejmě Indie, to zdravotnictví je něco jiného, ale není to jenom o těch lidech, kteří mají ty, jak oni říkají, pre-existing conditions, to znamená ty nějaký jiný zdravotní obtíže, kvůli kterým by jim to nějak skolilo víc, bych řekl. Takže. Dobře, děkuji moc.